Děláte si mi srandu, ne? Bože! Já jsem ztratil. Holy shit. Jdeme na to. Už zase jsem na to skočil. Doufám, to 2 mince. Dobré. A jdeme na to. Tu minci jsem vzal, ale to zkázil jsem tu hláčku moc brzo. Jo. Já jsem letěl. Lidi si děláte ze srandu. Ne. To fakt ne. 95%, 97%. Ještě víc poseru. No. Pinto. Lidi, si děláte svou srandu, ne? Ne, 10%. Prostě musíme dát. To musíme, lidi, toto prostě musíme dát. Pojďme. Jsme tu zpět a pojď. Pojďme. Jo. Pojď. Až mi to tak seká, tak prosím. Dostali jsme nemocnici Oli. No babase. Myslím, že nahoru nebo dolů to mám mít, tu první minci. Jo, dolů, dobrá. Možná seberu tu druhou minci, protože to je lehká. No, já nevím, kde je druhá mince. Vlastně. Když. Aha, nějaký portál tam byl. Mě napadá, že by tam mohla být mince. Tam je nějaký vchod, že budu mít asi 3 mince. Zajímavý. Už první minci vím. První minci to vím. Druhá minci, tak nevím, jestli mám asi... Tam v prvním, druhém skoku. Proto já si koukám všude, takže já vím, kde to je. Tak nevím, kde mám spadnout správně.
Jo. To je jedno, jdeme na to. Ne. Už to je... No, jsem zelený a to zrovna. Zelená obrazovka. To neumím. Ty shit. 81%, pojď. Dáme to. Naposled. Počítač se vypl? Ne. No signál. Já ho nehybu šipkou. Zkusím, mám jeden nápad. U tady toho. No, mě to napadlo. Tak to bychom měli. Fakt naposled lidi. Naposled nejsem debil, že? To neumím. Pak zkusím ještě Sun Let's Go, ale už je 10 minut, tak nevím. Až teď. No to říkám dobře. Dneska kašlu hodně tvoje. Pojďme na to, patch up, Sam motherfucker, what the fuck. Takže to bylo tady, jo, tady, dobré, ještě jsem to jasný. Já jsem si říkal, no, prostě. Wow. Dolů, a jo, dolů nahoru, teda. To musíme dát, toto lidi. Tady si to pletu hodně. Pletlu si to hodně. Prosím, už to zmizne, prosím, já už to nechci. Jo, už to je fialová. Tady jsem někde zemřel. Tady se blíží moje smrt. Tady jsem zemřel, já jsem tam skočil. Ne? Yes! Come, let's go. Tady vím, kde je na tamice. 3% borec. Devět, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ne, radši si budu koukat na obrazovku než tam. Pácičky, tati koupil botičky a maminka šáteček, protože je blbeček. Pacičky, tati koupil botičky a maminka šáteček, protože je to blbeček. Pacičky, tati koupil botičky a maminka šáteček, protože to je blbeček. A ještě něco horšího, protože je to pinda stará. No, když... Jo je. Doma radši mamku než tačku. Schválně, to dokumentuj. Doma radši, jestli má radši mamku nebo tačku. Lol. To mě zajímá nejvíc, mě spíš tačka. Já jsem u mamky. Bože. Tím Bambi nenatočil video. Jako natáčel, ale nemohl by se dělat na YouTube, protože teďka nemám film. Takže to je prdel. Proč to noha skáčeš? Pojď, jdeme na to. Na konci vím, že to je hodně zlé, protože já to tam znám, já jsem si koukal na video. Ale viděl jsem jenom, jak tam nezbírali mince, já nevím. No super. Ty vole. Že ty lidi ze mě srandu, ne?
Mně se to seká, tam to nejtěžší. Nevím, jestli mám sebrat druhou minci, já vím kde, protože to je lehce poznat. Jej seberu. Ještě je na video, tak proč ne. A už mám 13 minut. První minci nevím kde je, fakt ne. Ne. A to bez asi někdy tam, že tam mám spadnout, si myslím. No, uvidíme. To je jedno. Už jsme tady, tak se budu zabít. 14 minut. Na chvilku. 50% ty vole, já nevím. To nestihneme za minutu. Nebo jo? Pokud nezhebnu... Tak ne. No, tak pro tento díl to doufám stačilo. Doufám, jestli se vám líbil. Pokud jo, dejte like. Pokud ne, dejte dislike. A kdyby něco, odběr, koment, všechno, co můžete dát. Tak zatím naschle.